umí dobře řečeno. A nastartuje prezident, dámy a pánové, traktorvláďa. Tak jak ho známe. Veselý, vysmátý a chce klat vaši podporu. Jinak tomu chcete poslat vzkaz nějaký, jeho e-mail je traktorvláďa.cz, ale prezident traktorvláďa Láďa Kuchař je na trati. Tak jak před 30 roky, takový bude pořád až do stovky. Traktor Láďa. Láďo, díky.